SD-WAN je téma, které je poměrně diskutované. Pro nás jako pro VMware je velmi důležité to, abychom dokázali našim zákazníkům zkvalitnit připojení z jejich lokálních kanceláří nebo domovů do toho datového centra, po případě do cloudu. Já jsem se nachystal takovou malůvku, která vlastně vysvětluje to, jak je všechno propojené a jak vám ta technologie SD-WAN může pomoci. Jak sami vidíte, máme tady, máme tady internet, máme tady cloud, Máme tady datové centrum a máme tady také buď domov, anebo to můžou být i vzdálené kanceláře. A vlastně mezi nimi jsou nataženy jednotlivé linky. Pro nás je důležité, abychom byli schopni využít veškerou, veškerou konektivitu, ne funkcionalitu, ale konektivitu linek, které máme v té lokalitě a dokázali je využít pro připojení do toho datového centra nebo do cloudu. Já jsem si nachystal tady tři typy konektivit. Jak vidíte, máme tady mezi tím e, tou kanceláří nebo tím domovem nataženou MPLS linku, která je natažená do našeho datového centra. Pak je tady natažený kabel na poslední míli internet. Může to být jako ADSL, VDSL, může to být klidně Wi-Fi. A pak také máte možnost využít jednotlivých mobilních operátorů a jejich konektivity tady pomocí LTE. Vždycky na těch jednotlivých lokacích se nachází zařízení, které nám umožní tu konektivitu. Na straně datového centra je to tzv. hub. Jak vidíte, hub má tady dvě konektivity. Toto může být kabel. Pak tady máme tu MPLS. -ku. Na straně toho klienta, domácnosti nebo té vzdálené kanceláře máme takzvaný edge. No a na straně toho cloudu máme gateway, do které jsme schopni potom se velmi jednoduše připojit. Já jsem záměrně tady u těch jednotlivých hlinek nakreslil vlastně to propojení zelené, červené, může tam být ještě oranžová barva, kdy vlastně je zdůrazněno takhle graficky, jakým způsobem ta linka vypadá, jak vypadá z pohledu několika veličin. A ty veličiny, které měříme na těch jednotlivých linkách, jsou bandwidth, měříme tam také jitter, neboli tzv. spoždění. Měříme tam paket loss. No a to poslední, co měříme, tak je také latence. Pokud tedy chcete vyhodnotit linku z pohledu kvality, jak se hodí pro jednotlivý typ provozu, ať jsou to voiceové provozy, ať jsou to data transakční, prohlížení webu a tak dále, nebo ať to máte potom jako video, tak skutečně tyto čtyři hodnoty jsou velmi důležité a my je měříme na každé z těch jednotlivých linek. Měříme tady, měříme tady, měříme tady. A vlastně každá ta linka díky tady tomu doká... dostane takzvané kvalifikační skóre. To kvalifikační skóre u nás je od jedné do desíti. Čím kvalitnější je ta linka, tím to skóre je vyšší. A vlastně to, co dokážeme dělat pro to, abychom nachystali právě tady tu vanovskou konektivitu pro naše aplikace, které jsou pro nás důležité, tak my děláme to, že na základě tady toho měření vlastně vyhodnocujeme hodnosti těch linek a také vlastně děláme balancování mezi těmi linkami. Já když bych to ukázal tady, zkusím to nakreslit, snad Co mi to Tak my měříme nebo používáme tzv. DMPO, Dynamic Multipath Optimization. Takže dokážeme vlastně pro jednu transakci využít velmi jednoduše veškerou tu konektivitu, no a dokážeme tím zvýšit bandwidth nebo zvednout bandwidth, dokážeme snížit packet loss, dokážeme snížit latenci a tak dále. Tady to jsme poměrně unikátní. Naše boxy, tak jak je tady vidíte, Edge, Gateway nebo Hub, byly vlastně vytvořeny už z podstaty jako SD-WAN řešení. Skutečně není to firewall, který by potom později dostal funkcionalitu SD-WAN, ale architektura je tady udělána jako jako SD-WAN. Takže takto dokážeme poměrně jednoduše využít veškerou konektivitu, která je v té lokalitě. Dokážeme posílat ty pakety tak, abychom zvýšili kvalitu té linky. No a dokážeme samozřejmě také na těch jednotlivých lokalitách dát k dispozici bezpečnost, což je velmi důležité. Samozřejmě linky, které jsou tady nataženy mezi Edgem, Gateway, Edgem Hubem a tak dále, všechno je to šifrováno IPsecem. No, máme možnost v těch jednotlivých lokalitách udělat také to, že vlastně hardware, který tam máme, tak dokážeme na něm nabídnout virtualizaci a některé funkce bezpečnostní jsme schopni velmi jednoduše takto virtualizovat. Takže naše řešení opravdu i díky tomu, že má vlastně centrální zprávu a ta centrální zpráva vám dovolí pomocí grafického interfejsu zpravovat veškeré prvky. Je úplně jedno, jestli máte doma v datovém centru, můžou být někde ve světě, v Evropě a tak dále, tak vždycky tady máte centrální grafický interface který můžete využívat pro vaše partnery, pro vaše zákazníky. Dá se velmi jednoduše customizovat. Dokážeme nabídnout také API proto pro to, aby se ta procedura dala automatizovat. A naše jedna z dalších výhod, kterou máme, tak je také to, že dokážeme poskytnout takzvaný Zero Touch Deployment, ZTO. Jo. je to orchestrace. Takže tady potom velmi jednoduše můžete nachystat konfiguraci, která je zde, když zda vytvoříte konfiguraci, vytvoří se jednorázové heslo, které se potom pošle e-mailem na tu lokalitu a velmi jednoduše dokáže takto ten box v té vzdálené lokalitě aktivovat klidně asistentka díky tomu, že se na ně připojí a poskytne tady to ID a vlastně informaci o tom, který ten grafický interface, ten centrální orchestrátor je pro něj k dispozici. Takže takto nějak v kostce může vypadat řešení sd -WAN. Pro nás, pro VMware, je to opravdu velmi velmi důležité, aby, bez, aby to spojení mezi vámi, klientem a datovým centrem nebo cloudem bylo bezpečné a samozřejmě také, abyste dostali ten maximální komfort, co týče spolehlivosti, co týče šířky pásma a vlastně veškerých tady těch parametrů, které vidíte, tak aby to odpovídalo těm aplikacím. A ta odezva od těch aplikací byla co nejrychlejší.